Jdeme na to, chat. Ještě jednou. Prvě. Někdo prosím vrátit k tomu schodě, že mi to tady zamčili, děkuji. Dobrý klobr, sama. No, to je mrdno. To oni nemají ty klíče, nebo co? Tady by nemáme, nemáte klíče. Nemáme. Jdeme půjdu, vole. Co za auto tohle, to je naše? Tak máme jeden, ten Berket se řekl, ne? Já nevím, okay. Tak ho vytáhněte Berket a Alan Market. Jeden Berket, já se, někdo by, Smith. Vyřešte, no. Ty jsi teda Alfa, Spencer Bravo a my budeme Charlie. Dobrý, Charlie si vezmeme perimetr na severní, severozápadní straně, jo? Ale vás vaše, víte auto. To je směr škola. Víte od toho tady. Co budeš teda, Berket nebo? Já hledám Berket, no. No tak ty ho musíš ale to, že jo? No teď ho jakoby hledám takhle. No, dobrý. Vím, že jsme ho dávali na Vespuče, no. Na Vespuče, no. Já mám jeden, no. Tak ho vem. My vezmeme Al Market. My bereme Al Market? Alfa? Ne. Ne, prostě. Píče, žádný jsem Alfa? Ne, ne. Počkej, nechceš ten druhej. Chceš Alfa? Chce to s tím, beru Al Market. Nevím, jestli máš. Jestli máš druhej, tak... Uhni, prosím. Jinak rozhodně k tu, bych chtěl Berket u střechu, kde se dají ty schody vytáhnout, aby se nemali přelít. No, co to ty schody? My s nejedeme tím, my s nepůjdeme... Nice, dobrý. Dobrej Berket. Já jsem, že to je Dobrej Berket. Jdi pryč, ať to, ať to vezmem ty auta. Unmarket... Počkej, uložím to. Počkej, já mu se zase kolnout do píče. Kdo má ten druhej? Kdo říkal, že mi vezme ten jiný Berket? Moritz říkal. Moritz? No, to byla motorka. To je stejsko? Asi ono. Máš druhý. Vědně, to je jedno. Dobrý. No, to je na piču, no. Prásk. Já myslím, že máme jenom jeden Berket. Kde to? Tady. Carter? Mhm. Co je? Můžeš vytáhnout ten Berket náš? Jo, hledám. Jo, nesmím, jo. Pravo je stejsko. Pojďte někdo řídit za mě. Dobrý, já klidně půjdu. Já jdu v cát. No, to Carter je v tom, ne? Alfe. Pičo, a jo? Klidně se. Pojď někdo? No, pojďte, šup, Alfa. Ne, pojďte. Já mám blbý oči. Alfa. Nebo... Alfa. Pojď sem. Tak to no. Počkej, mám mi vteřinu. To tady bufalo, tvůj. Vole, bufalo, na ten je. A, tu je, a dej mi vteřinu. Tak. Já to musím najít. No, ale šup, nemám moc času. Je to Rio? Stopovat. Hele, to je Highway Patrol, to je naše. To je naše? Ale je v naší garáži, vole, mrdat. No. No a my máme šerifský vole a oni mají Heavy Patrol, tak to bylo. To pěkně, to se pak předělá. To jako fakt? Hlavně jedem jako. Au! Tak ale vy jste, bože, fakt. To vytáh, vole. Co vytáh, vole? To zvytáh. Tady jsou vždycky nějaký máte místo v Berketu? Vezmeme ten normální klasický. Jedem už. Vezmu klasický prostě, jedem. Berketu, co mají LSPD? Já nevím, jak se jí jmenuje totiž. Někdo řekne. Já to odřídím. Pojď sem dozadu, k nám. Proč jdem těmhle? Protože ten náš Berket, sedni. Není to šerstvý. Já pak doplním. Ale tým Charlie, 10 Fox, zajistíme severozápadní část perimetru ulice. Ranger 5, jsou... nikoho tady nevidíme. Protože tam nebyl žádný jako nic jako Berket, tak jsem viděl. Ale Riot, říkal, tak co to je? No nebudem čekat, až tam zase někoho uvidíme, snad hádám, že ne. Ranger 5, z jakého důvodu tam chcete jet, když tam nikdo není? Bylo řečeno, že tam někdo je a že to je povolený, takže tam jdeme. Negativně neříkal, že tady někdo je. Pozitivně bylo to řečeno, na vysílačce. Jinak by se neklonul poplach, kdyby tam nikdo nebyl. 10-3. Bylo tam, mám, zajistíme auta, důkazy, sklady prostě, nebudem čekat za 4 dny, než tam někdo přijde. Jedna, break, je to povolený, jdem. Jedem. Pozitivní, je to serž. Vole, ten pětka, vole, z toho BCSu, ten má fakt, ty vole, na ranu, no. Ten normálně ale všechno zakazuje prostě. To... Kdo to byl? Týpek. BCS tou pětka. Filba na místě, no. Jedem. No. Jako Ranger 5? Ranger 5, no. Ten normálně auto, co po nás střílelo. Přesedli jenom do jinýho. Byla na něj schválená střelba. My jsme kvůli, že prostě na něj povolená střelba a on to stejně zakázal. Jako. Teda někdo za dva měsíce. Nemůže ti to zakázat. Jde do prdele. No. On prostě to zakazuje všechno, on je úplně... On si to zakáže, podle mě to jako prostě... Jenomže on pak na ty výsledky se strašně... On strašně zle na ty výsledky. My jdem přední, no, zprava. Však mě naviguj, jo? Já jsem to neviděl. No, máš to v GPS-ce. No to pojď, já jdu za ně, máš jo. Doufám, že teda jako... To prorazíme tím Berketem, jakože to nebude zamčený a nebudem tam šaškovat předtím. Budem to přeskakovat, definitivně, no. Tak prostě zastavíš a přelazem to přes Berket prostě.
Normálně by ten Birka jako prorazil, tak no. Řekte mi, mám oči minus. Mám oči minus. Uhni. No to je dementus. Na pozice, ať najdeme tam ve stejný moment. Jeď ze zvrchu, jeď z vrchu, jeď z vrchu. Jeď do rovně a tam do prvního. Nevím, jeďte na své pozice. Jeď, můžem. To máme teďka ze zatáčku, tak ať tam najdeme. My breachujeme, ne? Počkej, Jedem. Tady tenhle vysoký? Tenhle až třetí, no, tenhle vlevo, tady vlevo. Ne. Tady ta brána, ne? Tady ten vlevo. Vem tu bránu před náma, tady vlevo. Tak tu před námu, vlevo, vlevo. Out. Dobrý, deploy. Tak to je, vole. Ty pičo, to je bomba. Tady má. Přezeď. Jak se tam vylezli? Přezeď. Pojďme bokem. Kde bravo? Pojďte, utvořte týmy, pojď. Bravo? Kde bravo? Pojďte, utvořte týmy, bravo. Dobrý, pojďte bravo. Kde alfa? Tady počkáme. Oni se prostřelí zámek a jdem. Nechceme jít dozadu? Zdrhlasně. Tady moc. Pojďte, tady půjdem nahoru. Pojďte pozor, jo, prostřelím zámek, máte, jo. Máte šperháky? Šperháky, prostřelím brokovníci, nebudem tady páčit, takhle. Ty pičo, to je moc rychle. Mám to. Dobrý, ready? 3, 2, 1. Dobrý. Pojďte, tři levá, pojďte. Kurva, to nejde. Co jenom klejnou tady na čas, ne? Chytni mě, prosím, já se propadnu. Alfa pravá. Jdi nám za deko. Co? To je fakt prostě dvere. On se nedostal? Piča. Dobrý, jdeme. Pojďte, běž doleva, jo? Tak jo, schody, jo, jdeme nahoru. Pojďte čistý. Okej. Další dveře. Go. Sou, pojď sem. Lídám zadek. Jsou zamčený, jo? Tady bude balkon, ne? Prostřel to, jo, hlavně. Jestli ty byl zamčený. Dobrý. Tady vezmu to venku. To venek už. Otáčíme. Tady clear. Tak spodek taky čistý. Tady musí být něco navíc. Co tohle? Říkaj, že skříň. Připravte se, jo, počkejte. Není tam zámek. Není tam zámek. Je skříň. Krýš si, jo, hele. Tady někdo byl? Pojďte. Nem. Dveře vpravo. Go. Všem? No, to je záchod, to je. Okay. A tam je neříte nikoho. Proč to lá? Dobrý, tady asi už jsou klírnuli šerifové. Já to nechápu, tady už jsou, my jsme tady si kvůli, že jdem prostě předek, tady už byly naše šerifové. Dva týmy a oni sem nalezli v těch 10 šerifech prostě. Ne, to je jedno, tady to je naprv v tom, že nás je hodně, jako těch jednotek. Je nás strašně moc. Na to dnes ten barák se to otevří. Píču mi, kde to bude balkon, to jako znovu. Kluci, běžte pryč, běžte dál prohledávat, tady to je clear. Tady to je všude, všechno čistý. Tam je to taky clear. Celý čistý, jo. Nikdo nikde, kámo, prostě píču se, vole, prostě si změnili vilu, no. Status vršku? Čekáme na jedny dveře. Máti, vy jsou tady, nebo kde jste, vole? Takže Fosko, nahoře jsou. Bravo tým, pojďme hlídat venek, aspoň. Pojďte, no. Pojďte, počkejte, pojďte. Počkejte, pojďte. Nepojďte se a pojďte 3, 2, 1, jdem. Tam nemůžu. To nejde. Jde. Já taky nemohu. Tak pozor. Teď co to nevidí, tak ještě to nevidí. Proč tady jsou zavřený, kámo? Zajistí dveře, chat. To zase, tady nebudou už nikdy na ty vile, kámo. Takže objekt je čistý, frajer se odsaď vypařil, vole. Tam je to vysvětlil.
Dobré, tak já to mají celé. Nevím, je to zajímavé, že najednou, když se naběhneme tu záhadně, zrovna nikdo není, vole. No, to je vždycky. No, já jdu na dveře vystavit příkaz, vole. To je jedno. 20 Fox na Alpha Team ven. Mimo objekt. Regroup o Birketu. Nic raz o Birketu. Jenom. Řídíš ty? No, já to jenom posunem půjde na perimetr prostě. Tam je 40 ze zásilovky. 50 Fox k vozidlu. Proč se někdo hlásí jako 51 Fox, když já jsem píču 51 Fox? 50 řekl. No, on řekl 51, ne? Já myslím, že 50. Já už jsem slyšel podrý 51 Fox právě. Tohle takhle to nemůžem dělat, pak bych si tebou chtěl promluvit ještě. Se mnou? Ne, s kapitánem. Co? Musíme to pak příště prostě udělat jinak, protože jako my jsme jako koli, že jdem ten předek a nasralo se tam asi dalších 12 prostě lidí a jako ve 20 jsme šli jedny dveře prostě. Prostě nešlo. No, tam je problém v tom, že se prostě řekl, jdeme do aut, jedeme a nikdo neřekl prostě, že jenom se řekl prostě, kdo jde zepředu, kdo jde zezadu. Ne, no, ale to už se řeklo předtím, že jak to no, se řeklo. Ale víš, ale jako by víš co, ale prostě, že by se řekli, že prostě OK, tak prostě rozhodíme týmy, tenhle půjde tudyma, tenhle půjde tadyma, ne, tam prostě bylo, že vy jdete zepředu, my jdeme zezadu a týmy se prostě vůbec nějakým způsobem neřešily ty skvody, kdo kam půjde konkrétně. No, oni žádný ani skvody nemají, jako prostě, oni... Afa. Ty říkáš, že tebe, no, nejste tady. Jsme na perimetru už. Nevím, jako, řekl jsem to před 5 minutama, ty vole. Máš trochu zpomalenou ženu, no? A to se dívám, že já nejsem zpomalený. Nevím, normálně příště jako si vezmeme perimetr jako sok asi a budeme hýlet perimetr, protože jo, jako já nechci jako kokoti. Ve 30 jo. Lidech prostě breachovat jednu vilu to. Kdyby jsme si vzali perimetr, tak se nedostanu přes první dveře. No, tak by jsme hlídali perimetr deal, no. Nakupte si šperháky a dejte do povinný výbavy do aut na ten sok. Ne, jako fakt přesto musíte to odemykat dveře. 620. Aktuálně... Budeš chvilku počkat. Ano, já se nechám předělat na chlapa a budu nosit vaše oblečení, bych nepadal jak idiot tady. Prosím. Jako je to fakt hrozný, jako. Kvůli tomuhle jsme přerušili team building, jo, to se pohčuje. No, to jako... Pozor, kluci a dámo. Já... Popojte s tím Birketem místo toho. Já kdybych věděl, že to je jako 100 pro tenhle breach, tak bych na mé navrž, že sem nemusíme jít, protože jako... Protože mi to přišlo strašně zbytečný, jako. Aby tady bylo 40 lidí na jednu vilu, jako. No jasně, jak jsme počítali s tím, že ten farář se nevypaří z minuty na minutu, že? No jasně, no, tak jako ten kdyby, buď se, buď někam utek, anebo se schoval do nějaký tajný místnosti, kterou prostě jako, v životě nenajde nějaká. Minutu předtím, když jsme se potkali všichni na tý mission row, tak na konci tamhle tý ulice jsme se s ním bavili. Jak to vidíš, kámo? No, dejdeš prostě. Jako teoreticky se můžu zase se stoupnout se svým super autem, čo mě do kanálu, no. A to my nemáme, ale teďko už jako tady to, dík. Tady to bylo... Teď víš, aby si tady postavila s autem, čo měla do kanálu, když jsme tady byli, že jo? Bude jsme mít průzelený zamky, vole, tak asi jako jim to dojde, ještě tam někdo lepil nějaký papír, vole, na to, na dveře. A. Jakoby teďko by měli všechny auta, co tam mají v garáži, vytáhnout, prohledat, zkontrolovat majitele a tak dále, jako ty detektivové. A už jako tím nám search warrant končí a tím už není důvod jako sledovačka. My nemáme ani platný search warrant, hochu, to je půračka tohle. Tak se stala mrtka, klasicky. No, má to na starosti LSPD a... Jak nějaký LSRT to tam vec, tak. A oni jakoby tady vůbec nikdo jako nemá týmy nic, jako. Mně přišlo, že oni prostě přijela... No byli jsme jediný, přijela... co si rozdělovali zbytek, tam rozděli jak slepice po flusu. No oni prostě přijela hromada a hromada se nacpala ke dveřím a normálně šli pohromadě dovnitř, jako. Žádnej tým nic prostě, to nevím. Ty pičo, smysl, ale mě kdyby... nevyslí, podle mě. Však když máš. A hlavně mi, že kdybych se já nevzala se s klukama prostě perimetr, tak... To tady nechají uvolněný a nebude nikdo hlídat perimetru. A my jsme mohli v klidu jako zůstat i my na perimetru, jako. Jako mohli, no, úplně. No, my jsme mohli zůstat úplně v klidu na team building. No, na team building, a nikomu bychom nechyběli, jako pomalu, no. Jako jsme tady navíc úplně, no.
A tak my tak měli jsme nejpočetnější jako skupinu, to by spíš bylo to, že by ostatní zasovky měly být, protože sorry, jako auto. Dobrý. Takže najednou bylo. A... prostě... to tam programovává, ne? Vrátím, pojďte doma zazadu, ať jsme vevnitř, aby nám se doprostili. A že prostě... my bychom ty týmy prostě ty skvady na ten bridge dali úplně v pohodě jako to a ostatním by měli hýbat perimetr, protože prostě nevím kolik tam bylo, tam byly tři sebáci nebo čtyři tuším a pak tam byly BC soutaty, tak nebyl v pohodě, protože jsme tady měli 11 lidí a jako my bychom dali úplně v klidu dohromady ty dva skvady na celý bridge jako. Nemotali bychom se mé kokotě aspoň. To bylo hrozný. Jako tak... buď prostě příště jako bych, ale tak víš ať se nepovolává vy aspoň, všechno. Vy aspoň jako víte, jak máte jako postupovat mezi sebou, vy se dokážete nahradit, vy to síkovíčko, prostě ten pohyb máte nacvičený nějakým způsobem, ale jako nevíme, jak fungují oni, že jo? No oni hrozně, jako když jsem to viděl. Neznáme žádný prostě, jako co oni dělají, jak na jaký bývají pozici, co mají nacvičenýho, nemají nacvičenýho, prostě neznáme. Jako co jsem viděl, tak týpci tam naběhli dovnitř a normálně tam chodili vedle sebe, žádná formace, nic, prostě žádný koly, prostě jenom vždycky vlez týpek do místnosti, no tady to je čistý a šel back. Problém prostě. Byl ten, že ono to kurvilo i ty naši formace jako to. No jasně, no. Tak jako když jsme tam čtyři za sebou v řadě a najednou se do nás nasedou tři a začnou nás odtlačovat, nevím, prostě moc lidí na to. Dobrý, no, že search warrant na dva dny. Když musíme čekat, až tam bude pohyb, aby jsme mohli in. To se teďka řeší. Chtěl bych být velitel akce a ten, co to svolává, ten se to má na starosti. A udělat search warrant, který není schválený. To asi přijde od znak. Nepřijde, to jde náš. Páni nechtěc skočili z velké budovy, potřebuju akotnou pomoc. Jo, co tam jako SHP jako uděláme, mě zajímalo. Budu tam sbírat pičo, vole, to? Flag? Nevím, asi jako dálnička tam uzavřeme to. Ne, ježiš, oni spadli, protože jsou namrdaný, však to je nějaký nocturnal bar tam. Však. Týpci mají 3 promile v žíle a je skáču ze střechy, tak co se divím. Nejedem na tu stanici, nebo tady jako co budem dělat. Ne, jakoby když odjedem, tak to bude pluser. Si musíme počkat na kol velitele akce. A já chci jako vyřešit ten Berket. No, jakoby máme Berket motorku, jakoby. No, tu jsem nalešoval 2 měsíce dozadu snad, nebo měsíc dozadu. No, tak to... tak my nemáme jakoby na ten sok... vytahoval nedávno. My nemáme vůbec na ten sok žádný auta. Ne, je to tak měsíc dozadu, Mores. Já už taky, no, tak měsíc. Počkej, no to by no, to může být, protože 3 týdny jsem na brigáce. A už 4? Ještě se tam hádají za pičovinu, proč se to prostě nerozpustí, vole. Nevím, tak Berket vyřeším za 5 minut, to je v pohodě. Ale ty další auta, to... No jako máme nový auta, Maris, máme nový auta. My bychom potřebovali 2 STX-ka, unmarket, 2 STX-ka slicktop, market, a aspoň jako 1-2 beerkety navíc, jako. A ten Black Hawk. Teď máme takové 4 nový unmarkety, že jo? 4 unmarkety máme nový? Jo. Okay. Potřebujeme 2 markety ještě, ty slicktopový. Unmarkety nebo undercovery? Unmarket, undercovery, hlavně auto. Ale jestli máte jako 4 nový, tak jsem to myslel. No, unmarkety říkal. Máme tam, hele, máme tam scouta, máme tam sandstorma a máme tam 2x nějakou pičovinu, co používají ti, vole, federálové, takový to... to je to... Taky to SUVčko protáhlí, že jo? Jo, aha. No a to je úplně hovnu, to jak tam zavěsený. To je strašně pomalý a to zavěšení tak je to lepší prdu. Než nic, že jo? No STX-ko máš jako po 5 lidech, jako. No jasně, ale tak jako říkám, lepší než nic, že jo? No jasně. To byla bůračka docela čet. Proč jako by my v úhozovkách jako si myslím, že na tom jsme jako nejlíp a máme prostě, nemáme ty nejlepší zbraně, oni mají nějaký ty M16, což jsou prý jako mnohem lepší. Já... Zařiď nám nějaký lepší zbraně, Moris. Ale to mají BCS a to je prostě... Cože jsem jsou? Dobře. Co řek? Blink County Sheriff Office. Luci, co jsou? Pojďte se někdo postavit vedle mě, abych potřeboval jako fotku jenom. Někdo kdokoliv, to je po jedno kdo.
Jakou fotku, vole, jsi měl nějaká influ blbost, vole? To je jedno, já chci kvůli těm uniformám, aby nám jako nechali ušit ty uniformy, že, tak potřebuji jako vyfotit nás. Tak to si pak uděláš potom. No, a to se, stačí, když se postavíš. Počkej, počkej, my tady stojíme tři vedle sebe a ty ses nemohla postavit k nám, ale my musíme. Ale já potřebuji jako sem tady na sluníčko, ať je hezky. Jako je tady sluníčko všude. Tady jste schovaný za tím bírketem ve stínu. Kámo, přestaňte tomu říkat bírket. Polis prostě. Nechci se zeptat velitele zásahu, jestli tady máme Sarak Péra. No, musíme dokud tam vevnitř detektivové detektivujou. Tak, detektivujou rychleji, nebo já usnu.